Ahoj všichni, tohle to je nový video, není to šťastný video, musím vám říct něco fakt důležitýho, stala se strašná věc. Něco mi řekli rodiče a já to pořádně nemůžu ustát. Stopněte video, uvařte si čaj a hlavně buďte v klidu, nevyšilujte. Určitě se to nějak srovná prostě. A teďka k věci. Rodiče mi řekli jednu věc. A to, že mi nekoupí nový iPhone. Teď já mám své práva taky, ne? Já je nahlásím na sociálku, že se o mě nestarají, že mám svůj mobil strašně dlouho, ten prostě, ten co mám teď, tak mám 3 měsíce. Prostě, myslím si, že mám právo na to, abych měl prostě mobil nějaký. Já jsem teda řekl, jestli by mi koupili aspoň teda iPod. A oni jakože ne. Jakože, že jsem rozmazlený fakan. Takže jsem se prostě zbalil věci a šel ke kámošce, prostě teďka jsem u ní. Oba dva jsme z toho prostě vyřízený. A já nevím, co mám dělat dál, já se tam nevrátím. Nevrátím, nepůjdu k rodičům, který se o mě nechtějí starat, prostě že mi nekoupí ani nový iPhone. Já už to nemám, zkusit z okna.